Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber? Já jsem donedávna neměl vůbec ponětí o tom, jak česká YouTube scéna funguje. Jestli já jsem ten, co dělá hudbu pro mladší, kdo je pak ten, kdo ty mladší baví? Když někdo přijde domů, zapne si počítač, zapne si YouTube, na co se dívá? Co mu přijde tak zábavný, že tomu kanálu dá odběr a těší se na další video? Doopravdy jsem v tomhle tom neměl vůbec přehled, což si myslím, že je hrozně špatně, protože když už se člověk o určitý věci zajímá, tak by prostě ten přehled měl mít, ať už ho ty věci baví nebo nebaví. A já jsem v tomhle byl úplně nepolíbený. Hrozný přirovnání. Tak jako tak, jsem strašně rád, že jsem byl pozvaný na 4Fans. Bože, co Mačeta dělá na 4Fans? Ten kluk se vetře snad úplně všude. K tomu, proč jsem byl já na 4Fans, co jsem tam dělal, kdo mě tam pozval, k tomu se ještě dostanem, ale pojďme se bavit o tom, kdo je dneska vlastně vtipnej. Nevím jak vy, ale já nejsem jeden z těch, co by přišel domů, sedl si k televizi, zaplsí a bavil se seriálama, který tam běží. Radši si sednu k počítači, zapnu si YouTube a vyhledávám vtipný videa, nějaký faily, cokoliv, co mě pobaví, rozesměje a zkrátí čas. Prostě cokoliv, abych se nemusel učit. Však to určitě znáte. A pokud i vy patříte mezi tyhle ty lidi, zajímalo by mě, na co se koukáte. Co vám přijde tak zábavný, že ten kanál prostě odebíráte. Jak jsem říkal, já vůbec nevěděl, jak tahle komunita funguje. Proto jsem strašně rád, že jsem byl pozvaný na 4Fans a mohl jsem zjistit, kdo je vlastně ten top. Má Česko nějakýho Goga? Máme někoho, kdo je tak zábavný, že dokáže oslovit 100 000 lidí a je prostě vtipnej a ne trapnej? Kde je vlastně ta hranice toho humoru a té trapnosti? Po návštěvě 4Fans jsem dorazil domů, zapl YouTube a začal jsem vyhledávat jména, která tam figurovala jako ti top. No a pak, když jsem zjistil, o čem točí, tak jsem se musel zeptat. To jako vážně? Já nevím, jestli už jsem teda na to moc starý, ale vážně je tak vtipný vzít telefon a udělat nějaký prank call? Mně to prostě tak vtipný nepřijde. Tohle bylo přesně to video, který jsem našel snad na každém druhém kanálu mezi lidma, kteří by měli být top baviči na českém YouTube. Já nevím, tady je se mnou asi něco špatně. Mně to tak vtipný nepřišlo. Další věc, kterou doufám, že jsem pochopil správně, je, že pokud chtěl být člověk někdy na YouTube populární, musel hrát Minecraft. Tuhle hru nehraju, nemám nic proti lidem, kteří ji hrajou. Jestli tomu dobře rozumím, tak pokud hraju Minecraft, točím Let's Play, mám pravděpodobně velkou šanci na to jednou dosáhnout 100 000 odběratelů. Což je vlastně sen každého YouTubera. Nebo se pletu? Jestli dřív byli komici, kteří byli schopni vystoupit před dav lidí a začít je bavit svýma vtipama, tím, co dělali, tím, jak to říkali, jsou YouTubeři vlastně jejich pokračování? Vážně jsou tak vtipní, jak by být mohli? Nebo to je jenom zábava pro děti? A tyhle hovna nám říká někdo, kdo dělá hudbu jenom pro děti? Každopádně, aby jsme se správně pochopili, nikoho neodsuzuju, ba naopak, obdivuju ty lidi, že jim stačí vzít telefon, zavolat někomu na druhé straně, vytočit ho a mají 100 000 odběratelů, mají tolik odběratelů, kterých já třeba ani nikdy nedosáhnu. No není to super? Tohle video točím právě proto, abych zjistil, kdo tebe baví nejvíc. Kdo je podle tebe absolutně nejlepší. Kdybych ti řekl, nejoblíbenější youtuber a nejoblíbenější video, co by to bylo? Co bys mi doporučil? Kdybych absolutně nikoho neznal, na co bych se měl podívat, abych se zaručeně pobavil? Abych se zasmál a nepřipadal si trapně a nelitoval toho člověka v tom videu a neříkal si, bože, fakt mu to za to stojí? Jak jsem říkal na začátku tohohle videa, o tomhle světě jsem já vůbec nic nevěděl. Proto jsem strašně rád, že mě na 4Fans pozvali a mohl jsem poznat, kdo je vlastně top. Kdo vlastně baví 100 000 lidí a přijde to všem strašně vtipný. A kdo baví tebe? Jestli vás teda můžu poprosit a vydrželi jste koukat až sem, můžete mi do komentářů napsat jednoho youtubera a název jeho videa, na co bych se já měl podívat, nebo kdokoliv, kdo nezná nikoho, aby se pobavil, aby to bylo fakt vtipný a zasmál se. No a teď pojďme na to 4Fans. Bang! Spousta lidí se ptalo, co ten Mačeta dělá na tom 4Fans. Vždyť to není youtuber. Správně. Rozhodně youtuber nejsem a neplánuju být někým, kdo vám bude pravidelně natáčet vlogy. Pouze mě to baví a každý by měl podle mě dělat to, co ho baví. No a na 4Fans, na 4Fans... No a na 4Fans? No a na 4Fans? Na 4Fans! Na 4Fans!
A na 4Fans já jsem se dostal vlastně přes Jubo. Určitě to znáte, když to vyhledáte, najdete spoustu vtipných videí. No a když mi od nich přišla pozvánka, tak jsem jim psal, že si myslím, že to asi není úplně ideální nápad. Přece jenom, víme, jak moc jsem v dnešní době oblíbený a tak dále a tak dále. A tak jsem si myslel, že by nebylo ideální prudit lidi, kteří tam jdou za svým oblíbeným youtuberem nebo youtuberkou tím, že já tam budu vystupovat. Bohužel Jubo a Prima byli pro tenhle ten nápad tak nadšený, že si to nenechali vymluvit a řekli, že to bude výborný zpestření programu. Já si myslím, že ten, kdo tam byl a kdo to viděl, a bavilo ho to, takže ho to bavilo. Kdo ne, tak prostě na těch 5 minut odešel a vrátil se zpátky a nikomu se vlastně nic nestalo. Takže to vlastně až tak hrozný nebylo. Samozřejmě se nedalo nevšimnout, že spousta youtuberů bylo naštvaných, že z 4Fans nemají ani korunu. Já tam byl zadarmo, protože pojďme si přiznat. Já byl ten poslední, na koho tam někdo z vás šel. Takže jsem si ani nedělal nárok na honorář. Ale jich mi bylo přece jenom trochu líto. Přišlo tam přes 18 000 lidí podívat se na svého oblíbence nebo oblíbenkyni a oni tam vlastně byli 2 dny zadarmo. Ať už se stalo, co se stalo, udělejte si na to vlastní názor. Já na to ten svůj mám a myslím si, že vás s ním radši nebudu otravovat. Tohle bude všechno. Pokud jste vydrželi koukat až sem, jsem za to strašně rád. Pokud mi dáte odběr, budu ještě radši. No a jestli máte čas a napíšete mi do komentářů, kdo je podle vás absolutně top a na jaký video bych se měl podívat, rád se přiučím a zjistím, kdo vlastně na tom českém YouTube je nejlepší. Díky a vidíme se příště. Snad už u videoklipu a ne u vlogu.